Dobrý den všem, ahoj. Vítám všechny, kteří se podívají na toto video, které jsem se rozhodla natočit s významným, velmi zajímavým mužem, který přinesl, dá se říct, vlastně tomuto světu velmi jednoduchý, účinný, rychlý nástroj v podobě metody RUŠ. A v tomto videu se o něm budeme, o tomto nástroji vlastně bavit a s kým jiným, než s autorem a spoluzakladatelem Karlíkem Nejedlým. Karlíku, já tě tady vítám, děkuji moc, že jsi přijmul moje pozvání na toto natáčení. A na začátku bych se tě chtěla zeptat vlastně na pár otázek, který mám i od lidí vlastně zvenku ohledně tohohle nástroje metody RUŠ. Jsem s nima. Ahoj lidi. Sama vlastně metodu RUŠ mám velmi zažitou a používám, absolvovala jsem spoustu vlastně kurzů, takže vím, o čem tato metoda je. Ale je mnoho lidí, kteří v dnešní době mají k dispozici spoustu technik, metod, v dnešní online době se nabízí spoustu knih a kurzů, workshopů. A já se tě chci zeptat, proč právě používat metodu RUŠ, k čemu vlastně je určena, co všechno s tou metodou, s tím nástrojem vlastně dokážeme vyřešit, případně změnit ve svých životech. Tak jestli mi na tohle můžeš a divákům vlastně odpovědět. Rád, když to zjednoduším úplně nejvíc, tak je mnoho způsobů, jak se dá najít příčina našich současných problémů, jakýchkoliv problémů. Mnoho těch, kteří došli ke stejným zákonitostem jako já, tak si uvědomují, že příčiny si táháme z dětství do současnosti a do budoucnosti. A takže vlastně diagnostikovat dneska to umí kdekdo. A lidi mi často říkají, všichni říkají, co máme dělat, a ty jediný říkáš, jak na to, jak toho dosáhnout. Já totiž nejen pomůžu tomu člověku, nebo pomocí té metody RUŠ pomůžu člověku, aby si našel tu příčinu, on osobně, v sobě, v tom dětství, ale potom si ji taky vyřeší. A pak si ještě zkontroluje, aby ho už nikdy v životě nedoprovázela, aby se mu to nestalo. A je to oproti jiným způsobům nezměrně rychlejší. Většinou jeden problém si člověk vyřeší během několika pár minut. Ti, kteří už mají méně těch negací v sobě, tak si to řeší, to znáš podle sebe, většinou během několika vteřin a je to navždy pryč. Tak proto. Děkuji moc. Já jsem možná ještě měla na začátku zmínit, vlastně na co ta metoda RUŠ vlastně se dá, na co všechno se dá použít, protože v dnešní době, když se setkávám vlastně s lidmi, tak slyším od nich i vlastně informace typu, že se bojí, že třeba ztratí práci, nebo někteří už ztratili. Mnoho lidí se potýká s finančním právě nedostatkem. Vylejzají i taková témata jako vztahový témata, partnerství, či zůstat s partnerem, nebo odejít, nebo jak ten vztah znova vlastně jakoby obnovit. Problémy můžou být s dětmi, zdravotní problémy. A tyhle ty vlastně témata jsou teď hodně vlastně jakoby viditelná, víc než byly dřív, už se to tolik nedá potlačovat, včetně vlastně omezování třeba díky venkovním omezením. Tak jak vlastně ta metoda jim s tímto může pomoct? A může jim s tím pomoct? Je to opravdu teda, jak já říkám, na všechno? Já když jsem se rozhodoval, co budu dělat, tak jsem kdysi, je 66, takže to bylo takových 35 let. Nebo po pádu vlastně totality, takže to je kolik, no. Takže to odečteme. Tak jsem se tenkrát velmi intenzivně rozhodoval, co já budu dělat, abych co nejvíc pomohl tomuhle národu. A tak první taková jako samozřejmá logická odpověď moje vnitřní byla, půjdu do politiky. Pak jsem si uvědomil, že ať rozhodnu sebelíp, vždycky mě 50% lidí bude nenávidět, aspoň, nebo přibližně. Ale to by nebyla zrovna ideální pomoc, protože všichni víme, jak fungují politici. Ale Třeba to nikdo ještě teda neví, ale já myslím, že všem. A tak jsem se pak rozhodl, že musím vymyslet nebo najít něco, co těm lidem pomůže od jakýchkoliv problémů. No, že dneska budu řešit i ty nejsložitější zdravotní problémy. Třeba teď před pár dny jsme řešili po Skypeu s mladou paní z Toronta v Kanadě přes Skype, že vysadila psychofarmaka proti depresím a během 5 minut si dešifrovala asi 3 bloky a ty si zpracovala a dneska nemá depresi. A to nebyly jen deprese, co jsme řešili ty 4 hodiny po tom Skypeu, to byl celý její život. Všechny stavy, jenom zářila, to bylo krásný. Tak vlastně jsem netušil tenkrát, když jsem se rozhodoval, že najdu, jak vlastně my si vytváříme ty problémy a jak se jich zbavit úplně a tím pádem navždy. A to je vlastně, když si uvědomíte u čehokoliv tu příčinu, tak je vlastně pak daleko snazší odstranit. Mě napadlo dneska ráno, jsem si říkal, co tak budu říkat, tak já vůbec nevím, co budu říkat, ale napadl mi jeden příměr, jako když dítě přinese v žákovské knížce 5, anebo nosí 5, a ten rodič, protože chce, aby to dítě nosilo aspoň 2 nebo 1 nejlíp, tak mu je bude přepisovat na ty 1 a tím dosáhnou toho výsledku. No tak takhle nějak funguje zdravotní péče v současnosti. Jo, vlastně nikoho nezajímá ten člověk, ty příčiny, ale zajímá mě, jak to odstranit na té fyzické úrovni. Ale my vlastně se rozhodujeme k různým věcem mnohokrát za den a pak neznalí toho, jak to funguje, tak vlastně jenom zíráme, co se nám to v tom životě děje. A protože vím, jak to funguje, tak moje hlavní tendence je předávat ty moje znalosti lidem tak, aby oni, když se naučí tu techniku, tu metodu, aby to uměli si vyřešit sobě sami, jenomže tam je velký problém, mnoha lidí má problém a příčinná osoba se vždycky najde snadno a rychle. Příčinná osoba neexistuje, pokud nenarazíte na sebe. Všechno jsme si vytvořili ve své hlavě. Už Henry Ford, který vymýšlel a vyráběl automobily, říkal, ať už si myslíš, že to dokážeš, nebo si myslíš, že to nedokážeš, v obou případech máš pravdu. A matka Teresa říkala, pokud budete bojovat proti válce, nepočítejte se mnou, ale při pochodu za mír budu v první řadě. Co tím chtěli říct? To, co je tak zřejmé, že vlastně všechno se odvíjí v naší hlavě. Pokud si to nemyslíte, což je vás asi polovina v téhle chvíli a v této době, tak si představte, že vám, pokud máte představu, že vám někdo řekne, že zemřel někdo z vašich blízkých. A jaký budete mít pocit? Málo kdo zůstane v pohodě, v klidu. A za nějakou chvíli vám ten člověk řekne, aniž by to bylo třeba úmyslný, že se dozvěděl, že to byl omyl, že to tak není a že ten člověk prostě v pohodě žije tak jako předtím. A vám se uleví. A jste zase v klidu. I když někomu to může vyvolat na dlouhou dobu negace, který má zjitřený, jak tomu říkám. A kdy se to odehrálo? Jenom v ústním projevu, ve vašich myšlenkových pochodech, ve vaší hlavě. A emoce, buď slabší, anebo, které vám způsobují klidně i infarkt nebo mozkovou příhodu. Když u mě byl pán 60-letý po mozkové příhodě, tak se velmi špatně dokázal vyjádřit. Měl tam prostě změny na mozku. A opakovaně mi říkal: já mám, pane Nejedlý, 14-letou dceru a já jsem nešťastný, to je takový celý zkroušený, když mi to říkal. A já jsem nešťastný, že ji nemůžu připravit do toho života. Já bych jí rád ještě všechno vysvětlil. Připravil ji na všechno možné. A já jsem mu říkal: představte si, zavřete oči a představte si nějakou učitelku nebo učitele ze základní školy. Někoho, kdo vás naučil nějaký složitý vzoreček nebo nějakou poučku nebo něco, co jste od té doby nepotřeboval. Tak měl zavřít oči, mlčel, říkám: vybavujete si něco takového? Ne. Fajn, tak znovu zavřete oči a řekněte mi při tomhletom učiteli nebo učitelce, jaký jste měl pocit. Okamžitě věděl. A já jsem mu řekl: víte, až tady jednou opravdu nebudete, tak vaše dcera si dříve nebo později zapomene, co jste jí všechno řekla nebo neřekl. Ale až do konce svého života se bude pamatovat, jak se cítila vedle vás. A z toho zhrouceného člověka se úplně rozářil. Co tím chtěl vás jim říci? Naše životy, když tak pro mnoho lidí nevypadá, jsou založené na emocích. A pokud já uvažuju myšlenkama, které jsou skryté a nikdo nemusí vidět, tak pokud uvažuju, jak bych neměla, tak ve mně vznikají nepříjemné pocity, emoce. A každá emoce je cítit někde v těle. Mnoho lidí to ani necítí, si to neuvědomuje, už je takový zdevastovaný těma negacema a nepravdama, lžíma, vším možným. Snažíme se to potlačovat v sobě, dělat najevo, jak jsem v pohodě, či bych ho zabil hajzla, ale budu se ani nesmívat. Tak tohle všechno nám způsobuje problémy v nás samých. Každá emoce sedí někde v těle, tak to prostě je. A ty emoce, i tělesní pocity vlastně vytváříme svýma myšlenkama. Jednou to bylo poprvé, to bylo v dětství, řekl jsem si třeba o tatínkovi nemá mě rád a někde to bylo cítit, oblast srdce. A jestliže tam mám tuhle myšlenku, která automaticky po té mojí myšlence vytvořila emoci, tak se mnou jak silně mě to trápí, že mě ten tatínek nemá rád. A tak silný pocity v těle to vytváří, tak potom stačí něco, co mě byť zdánlivě připomene tu situaci s tím tátou a opět mi tam vjede ta myšlenka, tentokrát už to není, nemám mě rád, tentokrát už je to nemožná. To je zlomek vteřiny, takže si to ani neuvědomujeme, nicméně ta myšlenka, jak se zitřela, opět vytváří ve mně stejný nepříjemný emoce a stejný tělesný pocity. A jestliže mám to čím silnější a čím častěji, tak se vytváří i zdravotní problém v tom místě. Takže problém se srdíčkem. Když se nedám pokoj, přichází infarkt. A takhle to se vším. A vlastně pokud já vyčistím, což lze, ty nepříjemné pocity, emoční, tělesní, od té původní myšlenky, která měla nějakou svoji logiku, funguje logicky naprosto. Když jsem jako dítě přesvědčený, že ten táta mě fakt nemá rád a tam to vyřeším, tak já jsem vlastně změnil dodatečně úhel pohledu na toho tátu. Já si tu situaci pamatuju a už mě nezatěžuje ani emočně, ani tělesně. A tím se čistí jak psychika, tak i moje tělo. A co víc, my když opakovaně si něco myslíme, anebo jsou tam silné emoce, tak vznikají spojení v mozku a s tím nikdo neumí zatočit. Ruška dokáže to rozpojit. Takže už mě ani mozek nepřesvědčuje o tom, že ten táta mě nemá rád. A ve chvíli, kdy já jsem si dopomyslel o tátovi, třeba v 5 letech, kdy mě nechal v té školce a odchází pryč, tak vlastně já nutím svý okolí, ani bych si to uvědomoval, abych si zase mohl říkat, nemám mě rád, tak je nutím tímhle svým programem, chovám se jak roboti, počítače a programu, tak nutím svý okolí, aby mě předvádělo tu moji hru, nemám mě rád. A to je takových možností, že to nechám na vaší fantazii, protože miliardy lidí tyhle hry žijou. Děkuju. Mě s tím ještě napadá jedna věc. Mnoho lidí může říct Karlíku, no ale já si nepamatuju své dětství. Já skutečně nevím, co se dělo, jak se to dělo. Ty jsi tady zmínil, že je to otázka vlastně těch pocitů. A určitě to lidi se budou ptát, no ale když to nepamatuju, tak ta metoda pro mě teda v tom případě není. Jak je to? Jak si ty lidi vlastně vybaví tu vzpomínku, kterou tam vlastně nemají? Před několika dny jsem čistil pána s rakovinou a ten měl tenhle problém. Příčiny můžou být různé a jemu jsem vysvětlil, on byl po RUŠ 2, kde se učilo, jak vyřešit jakýkoliv problém, včetně zdravotního problému. A on si stěžoval na to, že na té R2 záviděl těm ostatním, jaký šílený dětství měli. A já jsem tam skoro nic neměl, Karle. A tak jsem mu znovu připomněl, co učíme od začátku. My si z té paměti vybavujeme přes emoce. Důkaz jednoduchý. Vzpomeň si na něco šíleného, co se ti nelíbilo v tom životě. Čím je silnější ta emoce, která je s tím spojená, tím dřív si to uvědomíme. Čím míň je tam, čím slabší emoce, nebo dokonce žádná, tím hůř nám to jde vybavit si to z té paměti nebo z podvědomí, chcete-li. A to platí o nepříjemných pocitech, samozřejmě, ale také o těch příjemných. Takže když si vybavíte třeba pěknou dovolenou, když jste si to náramně užili, okamžitě si vybavíte nejen tu dovolenou, ale i ty podrobnosti, které jsou s těmi pocity spojeny. A tam, kde jsme nezažili žádné pocity, ani příjemné, ani nepříjemné, tak v té paměti to máme shromážděné všechno v perfektně vedeném archivu, ale těžko to vydalovat z té paměti. To znamená, když to otočím, čím víc toho máte v sobě zvládnutýho, už to není emočně podbarvený, teď myslím na ty negativní emoce, tím klidnější sami v sobě jste, tím více vás provází pohoda a pocity štěstí a tím hůře se vám vybavují z té paměti minulé zážitky. Tak to je jedna možnost, že vlastně ten můj klient byl už tak vyčištěný, že naopak mu dělalo problémy si vybavovat, protože tam už nebylo, už paběrkoval v podstatě, což jako je jenom blahopřání, ale na tom je krásně vidět, jak se říká, že nám nedá pokáž to, dostane, že jo. A jak si pořád stěžujeme, že já chci kudrnatý vlasy a ne hladký, já chci světlý a ne tmavý, nebo naopak, a měl bych být větší nebo menší, nebo hubenější, nebo tohle zase delší nohy, a pořád se nám něco nelíbí. A to už bych se tak trošku odpoutal od těch dotazů. První krok je, člověče, čím vděčnější jsi za všechno, co máš, tím víc ten vesmír ti bude nabízet. Bude se ti podbízet. Tím víc budeš dostávat. Pokud to bude čistá vděčnost. Vděčnost se dá projevit, děkuji, že mám to a to. A pokud si myslíš, že nemáš být za co vděčný, tak si nám matej puls. Žiju. A už jen to je dobrý základ. Ale my jsme schopní najít cokoliv, aby jsme si zanadávali. Ono se nadává hezky a dobře a snadno. Dělají to miliardy lidí po celém světě, proč ne já? Mm-hmm. Ale oni nejsou šťastní. A pokud chceš být ty šťastný, šťastná, tak ty. A začít musíš od sebe. Vláda ti to nezmění. Pocit svobody, pocit štěstí, pocit radosti a pohodu nezmění žádná vláda na světě. I když na Islandu, že jo, v roce 2006 došlo k té kuchyňské revoluci, kdy obsadili parlament, to se tutlá. Ku podivu, mě to fascinuje ty hry, že vlastně dneska už to máme, kolik je to, 21, takže 17. rok a nikdo to neví. A stačí si to najít, ono fakt je to hodně vymazaný, ale dá se najít, že tam vnikli do parlamentu s kuchyňským náčiním, koukli do hrnců a pánví lidi vařečkama, obsadili parlament, zatkli všechny lidi, co tam byli, poslance, a normálně pravomocně odsoudili každýho za to, co, jak zadlužil tuto republiku, a začali si vládnout sami. A pomocí sítí si vytvořili dokonce celý národ, zákony, podle kterých teď fungují. To je krásný, já jsem o tom slyšela, ale nedohledala jsem to. A myslím, že tahleta doba skýtá právě díky těm věcem, které se dějou, spoustu právě možností z toho zvědomování si a stát se opravdu svobodnými, vědomými lidmi, kterými tedy jsme. A mě to ještě přivádí vlastně k tomu, že já, když jsem vlastně metodu RUŠ vlastně, nebo ke mně přišla, tak já jsem spíš byla ten typ, který už za sebou měl spoustu technik, spoustu metod, a upřímně šla jsem si ověřit, že teda metoda tahle nebude fungovat, protože už jsem měla dost všech metod. A měla jsem tu zkušenost, kdy vlastně já jsem šla tenkrát jakoby na individuální terapii, nešla jsem na kurz, i když pak jsem kurzy absolvovala, tak jsem šla a vlastně řešila jsem si dlouhodobý vztah se svojí maminkou. A byla jsem přesvědčena o tom, že to nefunguje. Chci tím říct, že vlastně po té terapii jsem odcházela s pocitem, který jsem předtím nikdy nezažila. A byl to ten pocit, že se něco změnilo. Já jsem v té chvíli ještě nevěděla co, ale měla jsem v sobě ten veliký klid. A zjistila jsem, že i když metodě jsem nevěřila, i když jsem tvrdila, že to fungovat nebude, tak i pro tyhle ty, kteří jsou takhle přesvědčení, ta metoda fungovala, nebo minimálně vlastně mě fungovala v tu danou chvíli. A já jsem jenom chtěla zmínit, že vlastně metoda RUŠ je vlastně nástroj, který vlastně ty si přines, a je velmi opravdu jednoduchý, rychlý. Ale vnímám tam, že je vlastně zapotřebí to rozhodnutí, to, že už fakt máte dost vlastně těch věcí, které v životě vlastně řešíte, a je to pořád stejný a dokola. Takže tam vnímám, že to rozhodnutí je vlastně důležité, protože v tu chvíli jsem se stala zodpovědnou sama za sebe a přestala jsem vlastně právě ukazovat tím prstem, kdo za to může. A uvědomila jsem si vlastně tím sama sebe. A to byl pro mě velký kvantový skok. A to bych přála všem, aby vlastně vzali tu zodpovědnost za svůj život, protože to skutečně za vás ani za mě nikdo neudělal. Udělala jsem to já, díky samozřejmě tomu nástroji. Vnímáš to tak stejně? Je to tak vlastně, že nebo vnímáš lidi, kteří přichází na RUŠ, že by tam přišli lidi, kteří na to nejsou připraveni? Ano, i to se stává. Třeba dostal jsem to jako dárek od někoho blízkého. Ale já bych chtěl tady ještě doříct několik věcí. A jedna z nich je, že ty emoce, jak se stala, že já si nepamatuju a nevybavuju, tak jsou lidi, kteří skutečně nemají emoce. A to ne, že by je neměli opravdu, oni je v sobě nějakým způsobem vytěsnili, potlačili a podobně. Ale to máte jako se stresem. Když všichni mají plnou pusu stresu, to je stresová záležitost, narvaný psychiatrie kvůli stresu a podobně, ale Ruška se nespokojí s tím, že mi klient řekne, já jsem furt ve stresu. Pro mě je to, když mi řekne klient, já jsem ve stresu, nemám stresu, tak se ptám, to je pro mě cizí slovo, řekněte mi to česky. A donutím toho člověka takhle jednoduše, aby mi odpověděl, no já nestíhám, mám strach, že neuživím rodinu, a najednou mi říká konkrétní programy, které samozřejmě vznikly v tom dětství a buď je vymyslel ten človíček, a druhá věc, přejali jsme názory těch okolních, anebo bojujeme s těmi názory těch okolních, protože já nikdy nebudu jako táta, a je to jeden. A já to udělal přesně obráceně. A pak místo, aby žil to štěstí a tu pohodu, která mu dala do vínku už při početí, tak furt bojuje s otcem, který už je 10 let pod drhem. A nemá to jakoby logiku, ale to jsme celými a takhle fungujeme. Je to právě o tom, že my ty emoce často potlačujeme nějakým rozhodnutím. Jedno z nejoblíbenějších, nebo spíš nejčastějších rozhodnutí je mi to jedno. To se dá snadno najít. U toho nemá člověk nepříjemný pocity, i když někdo jo, ale často je u toho úleva nebo dokonce příjemný pocit. A dá se to najít, co si zažila nejhoršího dětství, fotr do mě kluče tyčí nebo řemenem a na co myslíš? A to dítě je v pasti, nemůže utíct, ten táta je silný, nechce, aby ho to tak bylo. No tak co se pro Boha může, co může dělat? Takže se rozhodne, je mi to jedno. V té chvíli ale to překlenuje veškeré utrpení v sobě, tím je mi to jedno. A ve chvíli, kdy zase trpí, vyjede ten program, je mi to jedno, takovým fungujeme, asociativním způsobem funguje mozek a zdánlivě mi je to jedno, takže já jakoby netrpím, ale všechno to bublá pod tímhletím šíleným programem, až jednoho dne přeteče poslední kapka. A ten člověk buď páchá sebevraždu, kterých je v době covidové daleko víc než dříve, a nebo se rozhoduje, co s tím udělá. A pak jsou druhý typ klientů, kteří tam jakoby rozumově, logicky dospějí, dozrají. Na druhou stranu jsme dělali jeden firemní kurz, kde rušáček, majitel, měl takové výsledky s ruškou, že se rozhodl, že by to potřebovali všichni jeho zaměstnanci. Tak jim to nabídl. Ne zrovna optimálním způsobem, řekl jim, kdo projde, já vám to zaplatím, kdo projde, tomu to nechám, kdo neprojde, tomu to strhnu z platu, takže to bylo hodně dobrovolný. A my na ty lidi koukali, když přijeli, to bylo teda, to jsem nezažil, nicméně za 5 dní, tak dlouho trvá kurz, se posunuli tak nezměrně jako lidi, kteří tam přijíždějí, a jsou rozhodnutí to v sobě vyřešit, jak se říká. Tak to jsem i já sám musel některé věci sebe přehodnotit. Že prostě, no a teď mají ve firmě tým A a tým B, jak nám říká ten Martin, ten majitel, že Ačko jsou pohodoví, dělají, co jim řeknu, jo, mají dobrý nápady, jo, prostě jsou šťastní i v soukromém, i v tom profesním životě. A pak je tým B, ty furt na všechno frflají. A to byl to, ten tým B byl také na Rušce? Ne, ty dva tábory. To ještě dokážou najít rychle a dobře, kdo může za jejich problémy, že jo. Já mám blbý pocity a za ty může někdo, konkrétní někdo. Jo? A jedno jestli šéf, manželka nebo babiš, prostě, ale my si hrajeme navzájem ty hry, jo, takže na tom krásně globální měřítko stavu lidí České republiky, jak jsou na tom, psychicky a fyzicky, odráží ta vláda. Čím větší jsou vláda kreténi, když to takhle řeknu na rovinu, tak tím větší problémy máme s tím, a víme už, že to vzniklo v dětství, takže kdo byl kretén v dětství. Jo? A čím víc máme lásku vůči těm rodičům, tím víc měníme to okolí. My jsme zažili nakonec, prostě měli jsme účastníka, prošel si několik kurzů a když přijel na R3, tak mi říká: Karle, já jako profesionální hasič mě vadilo hrozně ty noční výjezdy. Těch bylo několik každou noc většinou. A já za ty 2 měsíce, 3, už si to nepamatuju, od 2, když jsem si to vyřešil, tak my jsme měli asi jenom 5 nočních výjezdů za celou dobu. Jeden jediný, ten nejnižší v podstatě, hasič, způsobil, že když si představíte, tam všude, za jakýma věcma jezdí hasiči, v jakém dosahu, tak on tohle jenom tím, že si to vyřešil sám se sebou, sobě, tak dosáhnul toho, že s obrovským záběrem sklidnil ty věci, které se děly. Takže čím víc jste rozhadrovaný, tím větší šílenosti se kolem vás musí jít a čím víc jste vyklidněný, tím úžasnější životy se dějí. Jako když jsou 2 různý světy paralelní. Jedno je peklo, druhé nebe. A mnoho lidí mezi tím kmitá. Ale ono se dá dosáhnout toho, že jste furt v nebi, ale taky se dá dosáhnout toho, že jste furt v tom pekle. A není to ani na Bohu, ani na Luciferovi, je to jenom na vaší hlavě a na tom, jestli vy se rozhodnete, jak si Duško říkala správně. My se tady bavíme ještě, Karlíku, zaznělo R2, R4, já jsem mluvila o nějakém individuálním kurze. Jak lidi terapii. V dnešní době, nebo terapie, jak lidi v dnešní době vlastně můžou ochutnat nebo vůbec zažít vlastně tuto metodu RUŠ a jak vůbec je to pro ty klienty nebo pro ty lidi připravení? Jestli nám může přijít jakoby víc těch praktických věcí, aby se lidi v tom vyznali, aby věděli vlastně, jak to teď v této době můžou zažít, když je všude zavřeno, ale zároveň co mají za nabídku, jakmile se třeba i otevře. Tak už jsem se tady zmínil, že po Skypeu dělám nejen já, ale máme asi 90 terapeutů, skvělých, kvalitních metody RUŠ. Takže na metodarus.cz najdete ty terapeuty z různých částí republiky, ale i mimo republiku českou a mají i různé cenové relace za tu terapii. Počítejte většinou se 4hodinovým sezením, protože těch negací v sobě máme celou škálu a je potřeba mít dost prostoru na to, si vlastně vytahat ty negace, objevit je, najít, vyřešit, odžít a mít od nich navždy pokoj. A to nějakou chvíli trvá. Můžu říct, že otevírají lidi oči, klienti a jsou překvapení, že už 4 hodiny uběhly jak voda. A protože prožívají film svého života, to je někde jinde, než když koukáme na film zvenku, že jo? A taky nás to kolikrát zaujme. Když jsem objevil ty principy a vytvořil jsem tu technickou záležitost, jak systematicky to v sobě najít, jak to v sobě vyřešit, jak to zkontrolovat, tak Evička, moje ideální partnerka, je svědkem toho, jak jsem tady chodil po té chodbě, kolikrát odešel další klient a říkal, to mi vysvětlí, jak je to možné. Odcházel třeba osvícený ten hoch po hodině a půl práce. Jo. Jak je možné, že zrovna já? Já jsem tady obyčejný, na mě není zvláštního. No, dneska už tomu rozumím. Je na mě něco zvláštního, že dotáhnu věci do konce. A já jsem se tenkrát rozhodl, že budu umět pomáhat lidem tak, aby to byl trvalej a úplný výsledek. Tak to bylo jediný. A i když bylo mnoho různých úskalí, tak jsem to dotáhl do maximálního konce. A pak stejně jsme zjišťovali už sevičkou, že ne každému to jde tak, jak jsem to vymyslel. Takže se to různě modifikovalo, upravovalo, zjednodušovalo, tak, aby mohl každý si vyřešit jakýkoliv problém. Což je naprosto originální systém, protože jsem si pak uvědomil, že všechny ty techniky jsou o tom člověku, který je vymyslel. On si má úžasné zkušenosti, takže to pak šíří a jakože je to pro každýho. A on to je jenom pro lidi, kteří mají stejné bloky jako on. Já jsem si dal tu práci, aby to bylo pro každýho na cokoliv. A přesto všechno to naráží na tu zásadní skálu, já to nechci řešit. A nebo nemíním tady jak blbec se hrabat ve svým minulosti. Protože těch spousta doporučení je nahraví se v minulosti, udělat tlustou čáru za minulostí. A jdi dál, no to jsou takové dobré rady, ale to je jako když přejedete dva lidi a uděláte zatím tlustou čáru a budete dělat, že se vás to nějak netýká a ono vás, ta karma, rychle dostihne. Mě vlastně s tím ještě napadá, jak jsi o tom mluvil, zmínil jsi, protože ty problémy nebo ta příčina je v dětství, většinou vlastně se nám to, buď si to řekneme, nebo to zažijeme u maminky, u tatínka. A já, protože sama mám svých krásných 5 dětí, tak je pravdou, že když jsem něco v sobě chtěla neřešit nebo potlačit, tak moje děti, to určitě ženy nebo i muži znáte, děti dokážou vytáhnout z vás v té nejméně vhodné pro nás situaci bloky. Teď já tomu říkám bloky, když se bavíme tady o rušce. A zajímá mě vlastně s tím, protože mám vlastní zkušenost se svými dětmi, jak děti a ruška, protože třeba moje děti používají, mám taky tábor A a B, a tábor A krásně pracuje s ruškou a čistí a tábor B ne. Ale to je otázka vlastně, než k tomu i ostatní ty děti dojdou. Ale máme úžasné výsledky a zkušenosti, ale chci se tě zeptat. Vím, že ty děti nemají s tím problém. Já jsem se neustále ptala, a jak to mám udělat a co mám dělat. A moje děti, stačilo jim přijít, co oni věděli a hned vlastně čistili a hned měli pokoj, takhle za chvilinku. Jak to máš tu zkušenost s dětma? No děti, to je radost. Máme zkušenost, že nejmladší holčice bylo 2,5 roku, kdy maminka hlásá, že už si holčička umí to zpracovat, co potřebuje. A ku podivu zjišťují ty rodiče, což je pro mnoho z nich taková novinka, že to dítě, ať je sebemenší, řekne ne, nebudu to dělat, tak s ním nehnul ani heverem. A postupně si uvědomí, že to dítě je svobodná bytost, která co nechce, to neudělá. No, je to legrační, protože my dospěláci už jsme tak otupělí, zablokovaní, věříme nejrůznějším blbostem, že je krásný sledovat, čím víc zablokovaný jedinec, tím víc bojuje jakoby s tou ruškou, ale on bojuje sám se sebou. Ale v životě taky bojuje s okolím a bojuje sám se sebou. A děti, ty během 20 minut jsou úplně vyčištění. A začali jsme dělat kurzy pro děti, s doprovodem, zákonným zástupcem, takže rodičema, a, nebo aspoň jedním, a ty jsou úžasný. Během hodiny, dvou umějí rušku tak, že by ji mohli učit. Jo, tam není prostě problém. To je, já tomu říkám metoda RUŠ, jak jsme to nazvali, a ve skutečnosti je to takovýhle spojení s tím, jak my s tím vesmírem fungujeme nebo nefungujeme. Takže čím často mi lidi říkají, Karle, to je jako tato technika, ty z ní znáš, četci tu knihu, já říkám, no to vůbec neznám, ale čím víc se to blíží tomu, jak to opravdu je, no tím víc koresponduje s ruškou. A čím víc se to liší, no tím víc tam vlastně s tím, co to... Ten, co to vymyslel, čím víc se zablokuje, tím víc blokuje i v té metodě. A já jsem rušku vymyslel, až když jsem se sám pročistil. Já bych tam taky vnesl určitě nějaký ptákoviny blokovací, že by to drhlo a nešlo by to tak zjednodušeně. A když jsem si uvědomil, jak je to efektivní způsob a že na tom nic není, tak jsem se rozhodl, že co logicky, lidi se tak trápí a bude lepší, než jim pořád na kurzech nebo na terapiích předávat ty ryby, když se to naučí. Když se to naučí takovým způsobem, že si umějí sami vyřešit jakýkoliv problém, čímž navazuju individuální terapie, je, přijde klientka, řekne, jaký má problém, vyřešíme většinou během toho jednoho sezení a jak u koho. Třeba schizofrenie na 2 sezení. Jo. Kolegové si dělají srandičky, on Karel čistí při prvním sezení toho jednoho a při druhém sezení toho druhého. Tak to není. Je to o tom, že většina schizofreniků má problémy tolikých, že prostě potřebuje nutně k tomu o to delší čas. Na druhou stranu jsem měl 65-letou klientku, která od 7 let měla schizofrenii a během 4 hodiny čistá, zdravá. Měla to v hlavě tak srovnaný, že jsem to nezažil. To je radost. Ale to je to top, člověk se rád pochopí s tím nejlepším, pak se to motají někdy neskutečně. A máme už mnoho letitých zkušeností a jsem přišel na svět v roce 2005 s metodou RUŠ. 15. února, budeme slavit teďko výročí. A vlastně jsme vytvořili systém 5denních kurzů, vždycky od čtvrtka večer do úterý poledne. A je to to nejfunkčnější, aby se ty lidi co nejvíc posunuli k sobě. A na R1 se učí, jak vyřešit jakýkoliv vztah. To znamená hlavně vychovatele, jsou většinou rodiče, že jo? Ale taky babičky, dědové, operky, anebo v domově, jsem chtěl říct důchodců, mládeže, tak tam, že jo, prostě vychovatelé obecně, pak jejich vztahy. Na vztazích je krásně si možný uvědomit, jaký vztah měli rodiče. Jo? A podle toho najdete velmi rychle příčinu, proč vy máte problémy ve vztahu svým současným, nebo jste měli v tom posledním nebo předchozích. Hádají se, hádáme se. Nemluví, nemluvíme. A tak dále. A nebo tam je pak ten opak, jo? Že když oni se hádají, já se nikdy nebudu hádat. Takže ta holčina chuděra, jo, programem svým vnitřním, o kterém netuší už dávno, způsobuje, že manžel by se hádal, a ona drží hubu, protože se nesmí hádat, ona se tak rozhodla v tom věcí. No ale jaký je, to si asi umíme všichni představit. Takže my buď žijeme z toho dětství ty nasáklý negace, které jsme převzali nebo vymysleli, nebo je máme potlačený a snažíme se dělat opaky toho, a to je furt šílený boj, ještě horší než ten první. No a pak je třetí varianta, to jsou vyřešení a to, co mám vyřešení, už nežiju. A tam začnu žít svobodný, plnohodnotný život v této oblasti. Tohle mají třeba úspěšní, bohatí lidi, kteří si většinou vydřeli to bohatství a to jim vytváří, když jsou v tomhle módu, jsou úspěšní, falešný dojem toho, že i v ostatních věcech oni budou úspěšní, takže mění partnerky, vlastně snaží se to řešit tak jako všichni ostatní, ale ten úspěch je utvrzuje v tom, že oni jsou ti skvělí, kteří všechno zvládnou. A mám s tím hodně zkušeností, protože když potom vidíte, jak ho málem zmrzačili to dítě v tom dětství a to dítě se rozhodlo, tak já jim ukážu, že jsem dobrý, aby mě ten táta měl rád, i maminka často, a pak dělá šílenosti celý život a vydře si to bohatství, takhle ruška je úplně obrácená. Odblokuj si, člověče, všechno, co ti brání v tom dosáhnout toho, po čem toužíš, a ono to po té intenzivní práci na sobě, kdy už tam nic ti nebrání, abys to dostal, tak pak ještě hni zadkem a ono to přijde nějak tak samo, rychle a bez nějakého zjevného úsilí. To pak jsou zázraky. Ale zázraky je jenom to, co nedokážeme logicky vysvětlit. Pro mě jsou to normální věci. Mm-hmm. Krásný. No je to tak. Pardon, takže R1 jsem nedořekl. Mm-hmm. Vztahy, všechny jakýkoliv, ale i se zvířátkem, i s třeba mončičákem, jo, s hračkama. My jsme měli třeba účastník kurzu Lego, je ta stavebnice, mm-hmm. a ten hoch, bylo to opakovaně už, se divil, proč je takový lakomej. A příčina byla, když já tý sejře půjčím jednu kostičku, už to nikdy nedám dohromady. Já jí nemůžu nic půjčit. Jo? No a tohle rozhodnutí, já nemůžu nic půjčit, už nikdy nic nepůjčoval, i když to byl velký habál, už dostaje člověk. A příčina kostička. Zase jsme měli manažera 42 let. Tomu nešlo na kurzu nic čistit, až jsem se ho teda ujal a ten tam měl, že otčím mu, když mu byly 3 roky, spálil lišku, jako vycpanou, jako hračku, tak lištičku říkal. A podle toho, podle všeho, jak to vyprávěl, tak byla pěkně jetá, že nebylo divu, že mu ji spálil v kotli. No ale ten hošík se rozhodl, už v životě nebudu mít žádného kamaráda. Wow. Přišel o něj, tak on do 42 neměl žádného kamaráda. Jsme ho vyřešili a jak mu to pak šlo ruška, jo? Někdy tam je fakt, dá se tomu říct, zastřešující program, který nás drží v šachu, což je to vybavování si z té minulosti, uvědomování si pocitů. Jo? Tam je docela důležité si uvědomit, v co já věřím. Já jsem zažil asi právě 5-6 lidí, kteří, i když lidi to dějí často, já nevěřím nic, v nic a ničemu a nikoho, tak ale věří sobě sami. Jo? A tam mají aspoň opět někdo k sobě sama. A těch 5 nebo 6 lidí nevěřilo ani sobě. V nic. No šílený životy. Ale potom to rozáření, když to dají, když si to najdou, ty programy vyřešejí, to je radost, to je jak nový život. Je pravdou, že se ujalo, říká to spoustu lidí, kteří mají zkušenost s metodou RUŠ, že život, a já to potvrzuju, život před ruškou a život po rušce, ale v tom nejlepším slova smyslu. Takže co mě to dalo je, že ten nástroj je tak svobodný, že vlastně nejsem závislá na někom, na něčem, ke komu musím zhlížet, hodně to lidi mají, že potřebují skupinu, ne. Tobě zlížím, ale tím zdravým způsobem. Takže ten nástroj vlastně vy máte k dispozici pro sebe, popřípadě i pro své blízký, když už máte tu zkušenost. A prostě, když ho potřebujete, tak ho vyndáte, použijete a zase ho uklidíte. Jak jeden z rušáčků, nevím kdo, říkal, že s ním nechodí spát s tím nástrojem. Což je logický, protože tak to skutečně funguje. Tak ta svoboda je nádherná a dává vám to vlastně tu svobodu vaši vnitřní. Mnoho lidí, jak říkal Karlík, má svobodu vnější, ať je to finanční, většinou finanční, ale chybí jim třeba ta svoboda vnitřní, když to tady se z toho stává vlastně úplnost. Vy vlastně najdete sami sebe, vy jste takový byli a vždycky vlastně už od početí nebo od narození jste byli vždycky úžasný, krásný bytosti, ale díky těm různým blokům, který si na sebe necháme navěsit zvenku, anebo i pomyšlením o sobě, tak vlastně přestaneme vnímat tu svoji krásu, originalitu a tu krásnou vlastně soběbytost. A ta metoda RUŠ vlastně mě tohle naučila, že jsem sama se sebou spokojená a jsem šťastná. Chodí mi spoustu nových příležitostí. Já natáčím video s Karlíkem a Karlík mě zná, já jsem se nechtěla ani fotit na to, že bych nějaký video. A to jsou jenom takový ty benefity, plusy k tomu vlastně navíc, který vlastně s tím přicházejí. Tak jenom jsem chtěla ještě říct tady ten svůj vlastně poznatek k tomuhle. A Karlíku, já jsem ještě bavili jsme se o tom, že teda v dnešní době, když se někdo z vás rozhodne, budete chtít, vlastně máte nějaký problém, budete to chtít řešit, tak jak jsi říkal na webových stránkách, který i pod video já potom napíšu, www.metodarus.cz, bez diakritiky, není to ruš, je to ruš, není to rus. I bez toho háčku. I bez toho háčku. tak tam si najdete vlastně spoustu terapeutů, který vlastně můžete oslovit, a v dnešní době teda máme možnost online vlastně konzultace a řešení svých problémů. Rovnou terapie. Super. Pak jsi se zmínil o tom, že když bude otevřeno, takže jsou kurzy, které jsem absolvovala, kdy vlastně vy se všechno naučíte a už nemusíte chodit za někým a řešit s ním problémy. Což jestli můžu, tam je i fantastický, protože my ty lidi milujeme, to znamená i vás, když vás ještě třeba neznáme. A záleží nám na vás moc a chceme, abyste byli šťastní, zdraví, úspěšní. Jde to, je to jenom na vás, jak vy se postavíte. A máme samozřejmě i helplinku a tam každý absolvent našich kurzů může zavolat. Na druhé straně vždycky sedí nějaký terapeut, který vlastně pomůže tomu člověku najít ty negace. On si je už pak zpracuje sám většinou, protože to je jednoduchá záležitost. Ale najít přesné znění toho programu a kdy, přičem to vzniklo, to už není jednoduché. Takže vám nedoporučuji, ať jste se dozvěděli cokoliv o rušce, abyste tu techniku zkoušeli sami, jako když uvidíte jednou, že někdo se opravil motor v autě, vůbec se mu nerozumíte a rozebrali byste motor o auta, tak auto nebude akorát jezdit, ale tomu člověku může i blbě nebo vám. Jo, tak to nedoporučuju, má to své zákonitosti, jasné principy a je potřeba je dodržet. Tak a já bych ještě chtěla, Karolíku, říct, protože vím o tobě, že jsi napsal kniha Metody RUŠ, a ne Já to mám jinak. Já sama jsem knihu četla, ale už asi po 2 letech, co už jsem ten nástroj používala. A vím, že mnoho lidí vlastně by si chtělo tu knihu přečíst, protože si myslím, že je platná pro všechny doby a kdy bude, protože tam o metodě mluvíš a je tam spoustu příkladů z praxe. Kde tu knihu mohou vlastně lidi si pořídit, po případě, co jim ty knize řekneš? Tu knihu jsem psal 3krát. Protože v té době jsem na sobě hodně pracoval intenzivně, takže já jsem se posouval a pak jsem vždycky, když jsem chtěl navazovat, tak jsem zjistil na další psaní, že to už není platný tak úplně a že bych už to nebylo čistý. Rozumím. A takže jsem ji celou musel psát od začátku a tohle jsem stál ještě pak po 3, takže celkem jsem ji psal 6 až 4 roku, protože já jsem perfekcionista, když to mám vyřešený, tak ale kladu důraz na to, aby byl jasný výsledek a prostě bylo to neokecatelný, nedvojsmyslný, a to jako napsat v podstatě technickou knihu o tom, jak my fungujeme, my lidi, a jak z toho ven. Je tam popis, jak se vyřešit jak konkrétní problémy, tak konkrétní vztahy jakýkoliv, tak proto mi to dalo tak dlouho zabrat. A je na trhu asi 6 let a máme asi 18 000 prodaných výtisků. Je i v anglické verzi a v německé verzi tato kniha, takže vřele doporučuji, tam je toho plno. Všechno možné, aby člověk sám sobě rozuměl. O to tady jde. Pokud porozumíte sami sobě, porozumíte celému vesmíru. A pokud se budete snažit porozumět vesmíru, nikdy nepochopíte nic. A to je zase o tom dívat se do sebe a ne ven, i když ven je to samozřejmě takový zajímavý a poutavý, ale je to jeden slabý odvar toho vnitřku. To je dobrý si uvědomit, jo, že v nás je ta síla, jsme neobyčejně mocní. A všechno, co se v současnosti děje, je důsledkem našich představ, našeho myšlení. Víte, že nějaký pandemie, že to už na to kouká miliony lidí už léta dlouhý na filmy. A ono vždycky, čím víc hlav to v sobě má, tak tím víc spějí k tomu, aby se to dělo. I na té fyzické úrovni. My jsme ti tvůrci. Všechno, co člověk stvořil, vždycky ho napřed napadlo v hlavě. Nejde to jinak. A to, co ho nenapadne, to nemůže nikdy mít. Takže kdybych mohl vám poradit, uvědomte si, co opravdu chcete. Už tady začíná plno problémů. No hlavně nechci mít tu rakovinu. Jo? Já nechci mít covid, nechci, aby mamka umřela na covid. No tak se poslouchejte, to je, když vlezu v Praze do taxíku a taxikář, tak kam to bude? A říkám, no tam nechci, a tam taky ne, a tam už vůbec ne, a tam ani náhodou, no tak to je taxikář, ten 4 hodiny malete pantem a neví, kam chcete. Mm-hmm. Vesmír funguje ještě progresivněji. Poslouchá, o čem mluvíš, a přesně to ti plní. To je jako to tělo. Tělo je poslušný pejsek, věrný, naprosto oddaný. Nic neřeší, miluje pánička. A když tou myslí mu pokyneš, nechce, aby mě to bylo, jo, bolelo, koleno, tak jo, bolí koleno. A my si tyhle principy často vůbec neuvědomujeme. Takže vždycky ne, co nechci, ale co chci. A je spousta technik, jak jít do podrobností, je to nesmysl. My lidi jsme takhle malí proti vesmíru a ve chvíli, kdy já si tam zadám přesně, co chci, například chci dům a musí mít takový okna, no to už se necpěte. Doporučuji, zadejte ideální dům, protože vesmír plní ideální věci a my lidi chceme nějaký specifický. Takže chceš specifický dům, fajn, dej si tam ideální a přijde ještě lepší, než jaký jsi schopna vymyslet. A pak je spousta lidí, kteří se neuvědomují, že můžou si dát ten cíl úplně nejvyšší. Například, když jsme se s mojí Víčkou rozhodli, že budeme mít, že máme, nebudeme mít, že máme ideální dům, tak za měsíc přišel do našeho vesmíru. A spousta lidí chce ideální parcelu. No pokud nechceš ještě makat na domě, tak je to chybný cíl. Je potřeba si fakt uvědomit, o co mi jde. Ale pokud chceš makat na baráku, tak to jako samozřejmě pak tu ideální parcelu, to je to ideální pro tebe. Je to na každým. A my vlastně teď, protože od nového roku se jenom velký ťunťa nechápe, že se děje všechno možný a že se tady neděje jenom jedna oblast a že se celá tato planeta mění a je v pohybu. A tak jako já, když jsem dříve radil lidem, teď tím, co dělám. Všichni se snaží něco naučit nového toho člověka ve smyslu, aby jako uměl něco navíc. Aby byli lepší. Tak. A my učíme ty lidi jenom techniku, jak se vymanit z tohohle blázince. A dosáhnout toho, po čem vždycky toužili, což je úžasný život, který si ten s těma blokama ani nemůže představit. Ten mi to pořád vníme hlavou. Chci, aby mi žena byla věrnější. No. Takhle mi funguje často. Ale mám ideální partnerku. To je někdo úplně jiný. Je to i na základě vlastně těch bloků, kdy máme o sebe, když nejsme vyčištění, malý mínění, právě díky vlastně různým situacím z dětství, ze školy a tak. A nedovolíme si. A ani si někdy neumíme představit, co všechno je tady pro nás připraveno. A ty jsi řekl vlastně to krásný, teď jak jsi tady vlastně hledal, nebo nehledal slova, ale nechal si zaznít, co vlastně nám to přinese, tak já jsem to vnímala v tom tichu, který tady vzniklo, tak si myslím, že si mnoho z vás i přesto může načíst, co vlastně tím mělo být řečeno. To je přesně ten stav toho vás, toho klidu, toho bytí, kdy vlastně máte v tu chvíli vlastně všechno k dispozici. Nic není navíc, nic nechybí. My jsme se bavili o tom, Karlíko, o té knížce, takže já vlastně vidím, že tu knihu si můžou lidé pořídit vlastně zase znova na těch webových stránkách, kde i o té knize je vlastně psáno. A já jsem chtěla zmínit, Karlík to řekl, že v angličtině, v němčině. A chtěla bych jenom říct doporučení, protože mnoho lidí teď nemůže, i vašich vlastně blízkých lidí nemůže cestovat, přijet za vámi, nebo vy za nimi. tak vnímám, že i třeba tu knihu, když jim pošlete odkaz nebo jim můžete poslat vlastně informaci o této metodě, tak já jsem proto, aby jsme sdíleli tyto věci a pomáhali vlastně tím jeden druhému, protože to vždycky začíná u nás, ale ve chvíli, když nás bude víc a víc šťastných v rovnováze, tak tím posouváme vlastně všechny ty okolo, jak si už vlastně v rozhovoru vlastně zmínil. Takže to jenom za mě. Já ještě jsem chtěla říct, že jsme se na začátku vlastně, když před natáčením bavili spolu, že určitě vznikne spoustu dotazů od vás, na které byste chtěli určitě mít odpovědi. A protože v tuto chvíli nenatáčíme online, tak jsme se s Karlíkem rozhodli, že online natáčení vlastně uděláme s tím, že vy napište, pište do chatu, nebo kde to video najdete, pište všude otázky, které vás tím zajímají, nebo které vás zajímají. A já potom vám napíšu nebo dám všem vědět, kdy bude další natáčení a už konkrétně na ty vaše vlastně otázky, abyste dostali odpovědi. Tak. Takže tohleto. Já jestli můžu do toho vstoupit teda, tak co mám bohaté zkušenosti za mnoho let, e-mail, SMS. Pane Nejedlý, a je vaše metoda RUŠ také na tento můj specifický problém? Můžu vám zodpovědně říct, ano je. Napadá mi třeba s roztroušenou sklerózou. Ano, je i na roztroušenou sklerózu, ale problém není v tom, že my uzdravujeme. My pomáháme tomu člověku, aby se zbavil všech programů. Můžeme říct v této chvíli jeho přání, byť to zní šíleně, cílu a záměru, proč se mu to děje, ten problém, a když si je odblokuje, sobě vyřeší a rozplynou se, tak proč by měl tenhle ten problém? Tento problém je většinou u lidí, kteří vědí, že to nikdo nedokáže líp než oni, což má třeba ABčko, babič, že jo? A protože musí všechno ten člověk sám, tak přichází to, že najednou mu ochapují svaly, nemůže dál fungovat, končí na vozíku. Samozřejmě odborníci oficiální říkají, to bude čím dál horší. Pokud tomu věří, je to čím dál horší, ku podivu. Pokud se rozhodne, a známe to taky všichni, je třeba po autonehodě ochnutej, lékaři mu ku podivu říkají všichni, že už tak bude navždy. I když mají mnoho zkušeností, že tam ten se rozhodl a dneska nechodí, ale běhá, protože se k tomu rozhodl, tak ti samí doktoři pak říkají každému dalšímu takhle postiženému, ne, vy už nikdy nebudete chodit, už neřeknou. Ale měli jsme tu pár jedinců, kteří se rozhodli, tak to dali, ale dneska běhají. Tak jo, chci jenom, já nemám nic proti lékařům, já miluju, oni dělají to, co je naučili jiní. To jsou informace často velmi zastaralé a že obchodují s psychofarmakama a farmakama obecně, to jim taky nezazdívám. Prostě každý dělá to podle svých programů a jsou to hry. Ale vy ty hry nemusíte žít. A když se rozhodnete, že jste zdraví a dosáhnete stavu vím, což vám může k tomu velmi rychle a intenzivně pomoct metoda RUŠ, tak potom nemůžete nebýt zdraví. Tak to prostě je. Ale pak je řada z vás, kteří vůbec nechápou přes svoje bloky, o čem se tady mluví, no tak běžte si dál žít to, co žijete, to vám nikdo nezazývá, je to váš svobodný život, děláte to, co umíte nejlíp. To si prosím uvědomte u každého jedince, že každý v danou chvíli dělá to nejlepší, co umí. A možná, kdybychom to rozvíjeli dál, tak zjistíte, že i ten, který neuvěřitelně škodí, tak je přesvědčen, že dělá to nejlepší z jeho úhlu pohledu. Ale hlavně bych chtěl vám říct, víte, Ninduška už to naznačovala. Já připravuju online systematickou přípravu na terapie a na metodu RUŠ, aby vlastně těm lidem to šlo rychleji, aby začali chápat sami sebe, jak to je opravdu, ne domněnky, ne dogmata, jak jsme učeni od malička, jak to je prý, ne, jak je to čistý a pravdivý, abyste prohlídli tuhle z té mysli, že můžete žít hodnotově úplně jiný životy. A jste úžasní už teď, jací jste, ale ty vaše mantinely, bloky, představy z cestní kolikrát vám brání v tom, abyste si to uvědomovali, abyste to zažívali. Proto odstraňování bloků, i proto. A píšu v tom přípravě, zatím to mám jako pracovní verzi, měl bych s tím co nejdřív vyjít už na světlo. Víte, často nás vedou způsobem, že máme dokázat něco podle jejich představ. Ale to je zcela mylný přístup. Takže tam dávám příklad, to je jako kdyby velryba záviděla orlovi, že on tak skvěle lítá a celý život by to trápilo a celý život by věnovala maximum času a energie na to, aby lítala jak ten orel. A orel zase bude závidět velrybě, že ona si může prohlídnout ty hlubiny oceánu a celý život by se snažil, aby došel k témuž. Každý z vás je originál a každý z vás má něco, co mu nejvíc sedí, co dělá nejradši. A to by si měl člověče dělat. A zatím se nesou potom i ty velké peníze, protože když to děláš naplno, a to sebou vždycky nese, co děláme rádi a nadšeně, tak pak z toho máš i ty velké odměny. A to, co se v současnosti děje, je jenom, že je v tobě vyvoláván strach a pocity viny. A když to v sobě nemáš, tak se tě to nedotkne. Nemůžeš mít strach, když ho v sobě už nemáš. A nemůže v tobě vyvolat nikdo pocit viny, když to v sobě už nemáš z toho dětství. To je nádherný. Takže my jsme zdraví, šťastní, účastníci kurzu metody RUŠ jsou zdraví, pokud, co vím, asi 3 lidi měli nějaký problémy, jedna holčina z Anglie, teda ta dokonce nemohla dýchat, tak si toto RUŠko vyřešila asi během hodiny. A od té doby je zase zdravá, lze to. A je to jenom pro ty, kteří pochopili, že zodpovědnost za tvůj život není na nikom jiným, jenom na tobě. A já ti držím moc palce, člověče, ať k tomuhle poznání dojdeš, až budeš chtít. A to už je na tobě. Krásný závěr našeho povídání. Já ti, Karolíku, chci taky srdce poděkovat, že jsi vlastně sdílel s námi a se všemi, kdo se na to bude dívat, svoje vlastně zkušenosti, vlastně svoje postřehy, to, co jsi vlastně nám přines a to, co vnímám, že v této době je víc než důležité. Vám chci samozřejmě popřát spoustu radosti, štěstí, ať s metodou RUŠ nebo bez ní, to už záleží skutečně na vás. Ale chtěla bych vás požádat, pokud opravdu budete vnímat, že toto video může někomu z vás pomoct, z vašich blízkých, posílejte to dál. Je to video, který je volně šířitelný, neschovávejte se ho pro sebe, dejte ho na svý Facebooky, dejte ho kamkoliv, vlastně můžete ho dát, ať se tyto informace šíří dál do celého světa, ať jsou z nás zdraví, svobodní, krásní jedinci, kterými jsme, jen potřebujeme shodit pár háčků nebo závěsů ze sebe, aby jsme ten diamant, který v sobě nosíme, vlastně skutečně uviděli, hlavně my. Takže mějte se moc krásně a zase nikdy s těma otázkama se uslyšíme. Henryško, já ti chci poděkovat, že jsi mě pozvala nebo požádala, takže jsem vděčný za to. A vás chci vyzvat, abyste opravdu se nebáli, protože těch negací v sobě si člověk nosí spousty obvykle. A abyste se nebáli ale můžete se přitom i bát, ale napsali ten dotaz, protože jsem tady od toho, abych pomáhal lidem, obzvlášť v České republice, ale i všude jinde. A přece jsem Čech jak poleno, Pražák původem, takže bych rád, aby obzvlášť naši lidi byli šťastní. A kdybychom byli vzorem toho, že to jde, tak se ta pohoda, štěstí, radost, zdraví může šířit do celého světa, protože v Čechách to zvládli. A nebo to zvládnou někde jinde a pak my budeme zase ti další, kterým to bylo ukradeno. Co bych vám úplně na závěr chtěl poradit? Ráno, když staneš, dnešní den je ještě lepší, než si dokážu představit. A čím více mocí do toho dáš, třeba jo, tím rychleji se to bude dít na fyzické úrovni. Ať se daří. Mějte se. Ahoj. Ahoj.